No, tak takovýhle zápasy prostě člověka musí bavit. Jakoby, když prostě člověk má rád hokej, tak tady ty zápasy jsou jako skvělý. Je v tom euforie, je v tom hodně emocí, takže my jsme si to užili, když to vlastně bylo jako vyrovnaný většinu toho zápasu a myslím, že jsme to zvládli úplně skvěle s týmem. Tak my jsme se hlavně soustředili na to, aby jsme nebyli frustrovaní tím, aby jsme se furt soustředili na naší hru, aby jsme si vytvářeli šance, takže a to jsme zvládli a nakonec to tam jako přišlo a postupujeme do semifinále. No, já nevím, no to tam nějak šlo z rohu, pak ke mně, já jsem jako tak nějak zavřela oči, vystřelila jsem, myslela jsem hlavně na to, aby jsem netrefila první hráčku přede mnou a pak to tam padlo, no, takže já jsem vděčná za to. Hodně se mi ulevilo, jo, a tak jako pro ten celý tým, že jo, protože to bylo, ještě předtím nám vlastně neuznali ten gól, takže si myslím, že to byl skvělý obrat potom, že jsme se nenechali položit. Jo, oni tlačili vlastně celý zápas, hráli fakt výborně a nebyl to vůbec lehký zápas, takže ještě víc můžu být pyšná na náš tým. Zase tam ukázat všechno, co v nás je, furt zlepšovat naši hru a jak já říkám hodně často, tak si to hlavně jako užít s těma holkama. Do semifinále asi nemám žádný přání, jakoby jak to přijde, tak to přijde, takže a my se na to nějak připravíme, takže tam asi nehraje jakoby role, jakoby koho bychom chtěli nebo ne. Určitě, jako samozřejmě nás zajímá, jakoby koho dostaneme na to semifinále, aby už jsme mohli začít nějak jakoby tu přípravu na ty zápasy, takže budeme sledovat. Jako v té první situaci, tak jsem moc nekoukala, že jsem byla docela zadejchaná na té na lavičce, ale pak když jsem vlastně koukala na to video, tak jako tak tam bylo vidět, že to je teďka, furt jsem se jako modlila třeba jako aby no, ale vím, že tady jakoby se to hodně kontroluje, takže ale jak jsem řekla, už je hlavní to, že jsme se jako tím nenechali položit. Jako s Němkama to je buď a nebo, no, jakoby asi bych tady ten zápas zařadila mezi ty jakoby těžší proti ním, ale nechci tady jako někoho podceňovat nebo něco taky, jako myslím si, že jsme si to vybojovali, tohle místo, to místo vlastně v tom semifinále.